Intermeco. Ne, nechci ti vyprávět o všech svých životech, neboť některé z nich měly význam jen pro mne. Střídavě jsem se přidával na stranu dobra i zla, neboť Bůh ví, že obojí je proběh světa stejně dobré. Jinak by se svět převážel na jednu stranu a strávil sám sebe. Každé však nese jiné plody, je třeba, aby všechny duše zakusily obojí. Kdyby totiž nepoznali, co obnáší sloužit zlu, to, že slouží dobru nemělo by pro ně žádný užitek. Neboť plody dobra přicházejí pomalu a jsou jen velmi skrovné, zatímco ovoce získané hrubou silou padá do klína hned. Jedna rána mečem dokáže změnit víc než tisíce dobrých skutků. I to jsem poznal. Většina mých životů uběhla, aniž bych se upamatoval na některý z předchozích. Teď, když je vidím všechny, Překvapují mne myšlenky a předsudky, kterým jsem dovolil ovlivňovat mé žití. Jen oslepovali mou duši, která byla stvořena vidoucí a svobodná, neboť duše není omezena časem, prostorem ani pohlavím.